Petr Vidra. Dobrý večer. Já jsem nedávno udělal takovou vlastně sociologickou úvahu. Jsem si uvědomil, jak strašně věcí se změnilo za posledních 100, 150 let. No si to vemte. Třeba před 100 lety spolu lidi, páry, před svatbou vůbec nespali. Dneska spolu lidi před svatbou úplně v pohodě spějí a po svatbě. Já jsem nechtěl začít mluvit rovnou o tom, jak to máme my s manželkou doma, ale je pravda, že my s manželkou máme od svatby rádi sex dohromady už jenom tak asi na 50%. Já do toho dávám těch 100. Teď jsme si zrovna dali takový úkol, že zesynchronizujeme naše orgazmy, aby, to těžký, já vím, aby rozdíl mezi mým orgazmem a orgazmem manželky byl menší než 24 hodin. Ale má to, abyste neměli pocit, že se nějak do nás jako zaujatě trefují, má to objektivní příčinu. To je samozřejmě v okamžiku, kdy přijdou děti. Veškerá taková ta pozornost, péče, láska té manželky se automaticky přesměřují na ty děti. Jo? Takže nevím, moje manželka například je našim dětem klidně ochotná volíznout dudlika. Zatímco mě... Ne, no. Přitom ta velikost odpovídá, jo? Bych vás mohl přesvědčit, ale oni by to viděli jenom ty první řady, tak to nemá cenu. Ještě jedna věc se hodně změní, když se dva lidi vezmou, a to ta, že vlastně my s manželkou třeba za Svobodna jsme se na sebe hodně těšili. Když jeden z nás někde byl, jo, tak, a ten druhý čekal doma, tak už ten, kdo někde byl, spěchal co nejvíc, aby byl co nejdřív s tím, kdo je doma. Jo, dneska manželka jede nakupovat do supermarketu, vrátí se, nevím, třeba o hodinu, až o hodinu později, a jo, teď mě tam vidí, jak mě ty děti doslova skáčou po hlavě, což pro ně není až tak těžký, když ležím svázaný na zemi. Teď mi vytáhne manželka Rubik's pusy, já říkám, no jako kde jsi byla? Jako, a ona říká, no, to bylo hrozný v tom supermarketu, já jsem tam, to ani nebylo kde zaparkovat, teď ani nebylo kde zaparkovat pak s tím vozejkem, protože fronty prostě před těma pokladnama otevřely jenom dvě, jo, strašný, jo, takže příště, když přijde manželka o hodinu a půl později ze supermarketu, tak já už předjímám vlastně soucitně, předem říkám, co, jsi chudák, to bylo hrozný, víš, tam jako strašných lidí všude, a ona říká, ne, já jsem tam v celém supermarketu vlastně byla sama. Kromě mě tam byl už jenom jeden další člověk. Byla moje kamarádka, Věra. Rok jsem ji neviděla asi, nebo víc. To je takový ventil, jsme pokecali. Taková sranda, já jsem ji potkala na začátku rohlíku, tak jsem to s ním celý obešla a pak ještě jednou sama, to už jsem nakupovala. Já říkám, jo, ale co třeba Věra říkala? A manželka říká, no, třeba říkala, jak ten její manžel, ten Láďa, jaký to je hrozný debil. Já říkám manželce, a co jsi říkala ty? Na to řekla manželka zajímavou věc. Už tady je prachu. Musíme vyluxovat. Jo, ale jedna věc, když se dva lidi vezmou, tak jedna věc se změní opravdu pozitivně. A to ta, že jeden z nich může přestat přemýšlet. Vás nebudu napínat, vy co to nevíte, tak je to vždycky ten chlap, co... Může přestat přemýšlet a dokonce je potom z té druhé strany taková dost poptávka, jo. A u nás se to projevuje různě, třeba tak si sedáme ke stolu, že budeme obědvat, máme před sebou zatím polívku a manželka říká, osol si to. A já říkám, proč? A ona říká, no protože by ti to nechutnalo. Já už se neptám, nemám na co, že jo, vím. A solím, dokud manželka neřekne dost. Jo.
jako abyste zase nemysleli, že jsem nějak ne, pod pantoflem nejsem, to je fakt jako v pohodě. Protože když mě něco zakáže manželka, tak mi to ještě může tchyně povolit. Je to, jak se říká, čistý, jo, ošetřený, jo. Ale takový, myslím, že nádherný, nejlepší příklad toho, že to tak je a že je to dobře, podali jedni naši známí, kteří byli někde u přátel, první hezký jarní den, grilovali na zahradě nebo někde na terase a v jeden okamžik začal padat soumrak. A ta manželka tomu svým manželovi v tu chvíli řekla, Kájo, vem si svetr. A on, přísahám, to je autentická historka, na to řekl, a je mi zima, nebo jdeme domů? Tak jestli vám můžu poradit, teda jestli se vám ta rado dostane ještě včas, jo, pokud tady jsou svobodní pánové, tak a jestli vám můžu poradit, tak vám poradím, ožeňte se. Sice si až tolik nezapícháte, ale no, s tím přibývajícím věkem je to čím dál tím víc jedno. A zase nebudete muset přemýšlet. To se s přibývajícím věkem čím dál tím víc hodí. Dík, hezký večer.